mě znal, než já jej vnímal, byl to on, kdo hřích můj vzal. Tu a tam si mých slov všímal, právě svým, ty při mě stál. Kristus má tě rád, Kristus má tě rád, Kristus má tě rád. Je to Bůh sám, on má tě rád. Nám na zem se slávě vrátíš, proto je tak šťastný den. Sílu máš, si půjčet vrátíš, ty jsi král na trůnu svém. Kristus má tě rád, Kristus má tě rád, Kristus má tě rád. Je to Bůh sám, on má tě rád. Kristus má tě rád, Kristus má tě rád, Kristus má tě rád. Je to Bůh sám, on má tě rád. So we've been talking about discipleship. Mluvili jsme o učednictví. To be a disciple is not the same thing as being a Christian. Což není to samé jako být křesťanem. As I noted yesterday, the term Christian appears 3 times in the New Testament. Včera jsem vám říkal, že slovo křesťan se objevuje v Novém zákoně pouze 3krát. And that means believing certain things about Jesus. A vlastně vyjadřuje pouze to, že věříte nějakým věcem o Ježíši Nazaretském. But the word disciple appears 269 times. Naproti tomu slovo učedník se objevuje v Novém zákoně 269krát. It seems being a disciple is more important to God than simply being a Christian. A zdá se, jako by to znamenalo, že být učedníkem je pro Boha mnohem důležitější, nežli být pouze křesťanem. It's a whole this chart. Pamatujete, že jsme si pomáhali touhletou stupnicí, kde jsme vlastně to učednictví umisťovali. Discipleship is not evangelism, To není to stejné jako evangelizace, which is the middle point of the chart. protože víte, že vlastně uprostřed je právě ten okamžik obrácení. But it's what happens after the baptism, Ale to, co se děje po křtu, o to nám jde. the daily walk with Christ. Každodenní chození s Kristem. And some people might object. Možná, že budou lidé, kteří budou namítat, This whole thing of discipleship, že celá ta věc ohledně učednictví, so many things to do. Tolik věcí se ode mě čeká. Is that a new form of legalism? Není to vlastně úplně nějaká nové zákonnictví? People who love the gospel often make it seem as if there's nothing to do. Lidé, kteří milují evangelium, zdá se, jako kdyby vlastně se od nich nic neočekávalo. Trust God and everything will be well. Že by stačilo, že důvěřujeme Bohu a všechno ostatní bude samo. And there's a lot of truth in that. A myslím si, že v tomhle je dost pravdy. But then you have a text like Matthew 7, Ale pak narazíme na texty, jako jsou Matouš 7. kapitola, where Jesus tells the famous story of the house on the rock and the house on the sand. kde Ježíš vypráví ten slavný příběh o staviteli, který stavěl svůj dům na skále nebo na písku. Let's read it together. A tak každý, kdo slyší tato má slova a plní je, bude podoben rozvážnému muži, který postavil svůj dům na skále. Tu spadl příval, přihnaly se vody, zvedla se vichřice a vrhli se na ten dům. Ale nepadl, neboť měl základy na skále. Ale každý, kdo slyší tato má slova a neplní je, bude podoben muži bláznivému, který postavil svůj dům na písku. A spadl příval, přihnaly se vody, zvedla se vichřice a obořili se na ten dům a padl. A jeho pád byl veliký. So you notice both sides of the story are almost identical. Obě části toho příběhu jsou vlastně téměř identické. There's just 2 points of difference. Ale liší se ve dvou věcech. In one story, the house was built on the rock, Na jedné straně je dům postavený na skále, and in the other story, the house was built on the sand. na druhé na písku.
And Jesus explains the difference for practical life. A Ježíš jim vysvětluje, jaký rozdílný dopad to má na praktický život. The one who builds a house on the rock Ten, který postavil na skále, is the one who not only hears what Jesus says, but does what Jesus says. je ten, který nejenom slyší, co Ježíš říká, ale dělá, co Ježíš říká. The one who builds the house on the sand is the one that hears the words of Jesus and does not do them. Ten, který staví svůj dům na písku, je ten, který také slyší Ježíšova slova, ale nezachová se podle nich. So the gospel is free, Takže evangelium je svobodné, but a rich Christian life involves doing as well. ale ten bohatý křesťanský život v sobě zahrnuje také to, že máme něco činit. The doing is not to earn salvation. Milost neznamená, že to, že konáme, neznamená, že si tím zasloužíme spasení. Salvation is a gift. To je přece jenom dar. But grace is not opposed to effort. Ale milost není opakem nebo v protikladu vůči snaze. Grace is opposed to earning. Ale je v protikladu s tím, že si něco zasloužíme. The things we do because we're afraid of God. Je věci, které děláme, protože se bojíme Boha. The things we do because we think that God needs to be persuaded to like us. Věci, které děláme, protože si myslíme, že tím přesvědčíme Boha, aby nás měl rád. That is a misrepresentation of God's character. To je nepochopení Božího charakteru. God's other-centered love is always to our benefit. Boží láska, která je nesobecká a zaměřená na druhé, vždycky koná v náš prospěch. Everything God does is to bring us the best possible life. A všechno, co Bůh dělá, dělá s tím cílem, aby nám dal ten nejlepší možný život. Relationship with Him is a gift. Tak s ním je dar. But in the process, there are things we can do to enrich and enhance that relationship. Ale v tom procesu života jsou věci, které můžeme dělat a ten dar tím obohatit a rozvinout. Because this is often misunderstood, let's look at several more scriptures. A jelikož tohle je téma, které je často nepochopené, pojďme si přečíst ještě několik biblických citátů. For the New Testament, a Christian faith is not primarily about teaching. Protože nový zákon křesťanskou víru nechápe primárně jako téma jako toho křesťanského učení. Christianity is not a philosophy. Křesťanství není filozofie. It is actually a way of life. Je to způsob života. It's a way to live in a practical term. Je to způsob, jak žít, praktický návod, jak žít. Acts chapter 9 verses 1 and 2. Skutky 9, verše 1 až 2. Saul nepřestával vyhrožovat učedníkům Páně a chtěl je vyhladit. Šel proto k veleknězi a vyžádal si od něho doporučující listy pro synagogy v Damašku, aby tam mohl vyhledávat muže i ženy, kteří se hlásí k tomu směru, a přivést je v poutech do Jeruzaléma. You see, the earliest name for Christian faith was not Christian. Vidíte, že ten jakoby úplně nejranější název, který byl aplikovaný na křesťanskou víru, nebylo křesťanství. The first name given to the church is the way. Ten první název byl ta cesta, což my tam v tom překladu nemáme přesně, protože tam máme ten směr, ale je to vlastně ten podobný význam. It is a way of life. Je to tedy způsob života, nasměrování života. A way to live. Způsob, jak žít. This is repeated in the book of Acts, in chapter 19. A znovu v knize Skutků v 19. kapitole někdy v té době nastal kvůli té cestě nemalý rozruch, tak to překládá Bible 21. století. So what was offensive often to other people was the way that Christians lived. To, co ty druhé často uráželo, byl způsob, jakým křesťané žili. Nebo cesta. To je nám v češtině to nefunguje moc dobře. Teda v mém překladu to nefunguje moc dobře. Ale ono to jako nejde, že jo? Did I say all of that? No, I just... no.
Yeah. So Christianity is more than a philosophy. Křesťanství je víc než filozofie. It is a way of life. Je to životní cesta. Acts 24 repeats that. A znovu, Skutky 24. kapitola. Přiznávám však před tebou, že sloužím Bohu našich otců jako stoupenec té cesty, kterou oni nazývají sektou. Věřím všemu, co je psáno v zákoně a v prorocích. See, Paul is saying he and the Jews believe the same things. Pavel vlastně říká, já a Židé věříme tomu samému. But there is a difference in the way. Ale ta cesta je jiná, nebo způsob. And then Jesus speaks to this in Matthew 7. A pak Matouši 7. kapitole máme Ježíšův výrok. Vyjděte těsnou branou, prostorná je brána a široká cesta, která vede do záhuby. A mnoho je těch, kdo tudy vchází. Těsná je brána a úzká cesta, která vede k životu a málo kdo ji nalézá. For the followers of Jesus, there were two ways of life. Pro následovníky Ježíše byly dvě možné cesty v životě. One leads to destruction. Jedna, která vede do záhuby, The other one leads to life. a jedna, která vede k životu. One is easy. Jedna je snadná, The other is hard. druhá je těžká. There are not a lot of disciples because it is hard. Není tolik učedníků, protože ta cesta není snadná. It is not easy. Není jednoduchá. It was never intended to be easy. A ani nikdy taková být neměla. And as you know from the stages of faith, it's not easy. A když si připomeneme té fáze vývoje víry, tak i z nich jasně vyplývá, že ta cesta není snadná. It takes focus and effort to follow Jesus, especially today. Následovat Ježíše vyžaduje soustředění a úsilí, zvláště dnes. There are no accidental saints. Svatým se nikdo nestane náhodou. Achieving the goal of Christian life takes focus and effort. Naplnit cíl křesťanského života vyžaduje soustředění a vyžaduje úsilí. In the saying of Jesus, the broad way is the easy way. Podle Ježíše ta široká cesta je snadná. It's the majority culture. To je většinová kultura. It's like floating down a river. To je jako kdybyste se nechali nést proudem řeky. Floating down a river is easy. To je jednoduché. You just lay back, look at the clouds and enjoy the ride. Lehnete si, dáte si ruce za hlavu, koukáte na mraky, na nebe a užíváte si. Turning around and going upstream is hard. Plout proti proudu, to vyžaduje úsilí. It takes a lot of effort and energy. Bez energie a bez snahy to nejde. But it's the only way to get to the goal. Ale k cíli se jinak nedostanete. So, everyday people, that's normal life. Každodenní normální život, it's the majority culture. to je to, jak žije většinová kultura. When you live like everybody else, it's easy. Když žijeme jako kdokoliv jiný, je to snadné. But Christian life is hard because it goes against the stream. Ale křesťanský život je těžký právě proto, že je to život proti proudu. It goes against the culture. Proti kultuře. It requires effort. A vyžaduje úsilí. It requires fighting, you could say. A dokonce boj. Battling against yourself. Zápas proti sobě samému. Battling against the ideas out of the world. Proti myšlenkám, které pochází z tohohle světa. Many people like to say follow the crowd. Lidé říkají jít s davem. But following the crowd doesn't lead to life. Ale jít s davem neznamená jít k životu. Floating downstream doesn't lead to life. Nechat se nést proudem neznamená nechat se nést směrem k životu. A narrow way is very specific and it is hard. Ta úzká cesta je velmi specifická a těžká. But it leads to life. Ale vede k životu. It's a thing called maturity. Zralost Maturity is the ability to postpone gratification. je způsob, nebo zralost je kvalita, která nám umožňuje žít tak, že odložíme to uspokojení. To work hard for a result that will be tomorrow, not today. Že vložíme velké úsilí do něčeho, co přinese výsledky až zítra, ne hned.
That is maturity. A to je podle mě zralost. I know when a boy is very mature for his age. Znám chlapce, který je velmi zralý na svůj věk. It's a boy who gets a piece of cake. Je to chlapec, který si chce dát dort. And on top of the cake is delicious sugary frosting. A na hoře je taková vynikající cukrová poleva toho dortu. The immature person will just go right at the frosting and gobble it up and maybe leave the rest. Nezralý člověk se na ten dort vrhne a dá si ho prostě hned a zbytek možná, který nedojí, nechá na později. But a mature boy will eat the parts that are less tasty. Ten zralý chlapec, ten si dá nejdřív ty části, které nejsou tak dobré, Get them out of the way, aby se jich zbavil, and then his eyes will go wide and get into the good stuff. a pak si teprve dá to nejlepší, to s tím krémem. Maturity is the ability to postpone gratification. Zralost znamená, že jsme schopni odložit tu odměnu, která je na konci. The greatest rewards of Christian life require some maturity to achieve. A největší odměny, které se nám může dostat v křesťanském životě, tu získáme jenom tehdy, když odložíme to a jsme ochotní čekat. The way is hard, Cesta je těžká, but the end result is much better. ale to, co je na konci, je mnohem lepší. So Christian life is sort of a trade-off. Takže křesťanství je vlastně svého druhu You could have fun, výměna. you could have fun, you could have pleasure. I ono zahrnuje to, že můžeme zažívat zábavu, potěšení, And then nothing ever changes. ale pak se nic nezmění. Or you can be disciplined and mature and work toward a greater cause. A nebo naopak můžeme být ukáznění a čekat na tu odměnu, která teprve potom přijde. So the big question is, if Jesus is your rabbi, how can you be with him 24/7? Velká otázka, která stojí před každým z nás, je, pokud Ježíše chceme jako svého rabiho, jak s ním být stále? It's a beautiful analogy, but how do you actually do that today? To je krásná analogie, ale jak se to dělá? You can't see your rabbi. Vidíte svého rabiho, You can't touch your rabbi. můžete se ho dotýkat, You can't hear your rabbi. slyšíte, co říká. How does this actually work? Ale jak to funguje? That's why we bother to have seminars about discipleship. A nakonec proto máme seminář, který se věnuje učednictví. Because it isn't easy in today's world. Protože v dnešním světě to není snadné. Everything you see, hear, and touch is flowing downstream. Všechno to, co vidíte, slyšíte a dotýkáte se toho, to jsou ty věci, které plují s proudem. And you want to follow a rabbi you've never seen, heard, or touched. A vy chcete jít za rabínem, kterého jste se nedotýkali, neviděli jste ho, ani jste ho neslyšeli. How can you possibly do that in today's world? Jak na to v tomhle světě? Jesus gave us one suggestion Ježíš něco navrhuje. in John 14. Ve 14. kapitole Jana. A já požádám Otce a on vám dá jiného přímluvce, aby byl s vámi na věky. So Jesus says the way to be with him today is through the Holy Spirit. To znamená, že Ježíš nám říká, že ta cesta k němu vede skrze Ducha Svatého. In John 14, Jesus is telling his disciples he's going to be going away. V téhle kapitole Ježíš informuje své učeníky o tom, že odchází. They won't be seeing him anymore. Už ho neuvidí. They won't be hearing his living voice. Neuslyší, co jim říká. They won't be able to touch him. Nebudou se ho moc dotknout. But he says, I will send the Holy Spirit. Ale říká, já pošlu Ducha Svatého. And no matter where you are in the world, A bez ohledu na to, kde jste, I will be with you já budu s vámi. through the Holy Spirit. Skrze Ducha Svatého. The Holy Spirit will bring my presence to you every day. On vám zprostředkuje moji přítomnost každý den. The Holy Spirit will take my place in this world. On mě nahradí v tomhle světě. He says you'll be better off for that. A je to dokonce lepší, říká jim Ježíš. Because you could only be with me when I was in town. A se mnou jste přece mohli být jenom, když jsem za vámi přišel. But no matter where you go, the Holy Spirit will be with you. Ale ať
půjdete kamkoliv, Duch Svatý bude vždycky s vámi. And I've flown all the way from California to Czech Republic. Já jsem letěl z Kalifornie do České republiky. And the Holy Spirit didn't stay in California. A Duch Svatý nezůstal v Kalifornii. But he's very present right here. Ale je tady s námi. You see, that's the beauty of it. A to je krása. You have more with the Holy Spirit than what you had with the personal presence of Jesus. Ducha Svatého máme, nebo Bůh je s námi skrze Ducha Svatého víc, než kdyby tady s námi byl Ježíš. But here we get down to the practical stuff. Ale teď ty praktické věci. John 15. Jan 15. kapitola. Já jsem vinný kmen v jisté ratolesti. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mne nemůžete činit nic. So Jesus says the Holy Spirit will represent me. Ježíš říká, že ho Duch Svatý bude zastupovat. And through the Holy Spirit you can abide in me. A skrze Ducha Svatého můžeme zůstávat v něm. And your life will never be the same. A náš život už nebude stejný. Just like a tree that bears fruit, things will be different. Jako strom, který nese hojné ovoce, bude to jiné. So the key word here for discipleship is abiding in Jesus. To klíčové pro učednictví je zůstávat v Ježíši. What does that mean, abiding in Jesus? Co to tedy znamená zůstávat v Ježíši? It's a household metaphor. Je to metafora domova. You abide in the place that you call home. My zůstáváme v místě, kterému říkáme domov. When you go into that front door, když projdeme dveřmi, you see the familiar furniture. Vidíme nábytek, který známe. It's good to be home. A jsme rádi, protože jsme doma. And it's so nice to be in the familiar surroundings. Je skvělé být tam, kde to známe. You are abiding there. Protože tam zůstáváme. I don't know what he said. Protože ten termín abide v angličtině sice znamená zůstávat, ale má takový jako specifický nádech k tomu domovu, což zůstávat úplně nemá, ale přebývá. Přebývá. It's okay. So Jesus is saying, I was just, because abide, that you translate in the word which is not specifically connected to home or household. Okay. But the meaning is there. You're doing good. Thank you. Oh, working on it. So Jesus is saying, make your home in me. Ježíš říká, abychom si v něm učinili svůj dom. Make me the place where you live. Abychom byli v něm, abychom v něm bydleli. And here we come to the two ways again. A znovu jsme u těch dvou cest. The way that is drifting downstream. U cesty, která vede po proudu. And the way that is battling upstream. A u cesty, která vede proti proudu. You see, everybody is abiding somewhere. Každý někde přebývá. It's your default setting. To je vlastně naše výchozí nastavení. It's where you go when you're not thinking about it. To je to, kam se vracíme, když nebudeme o tom přemýšlet. It's your emotional home. Náš emocionální dom. The place where you love to be. Kde jsme rádi. It's where your mind goes when you're not busy. To je to, kam směří vaše myšlenky, když se nesoustředíte a nemusíte o ničem přemýšlet. Have you ever seen a young person walking down the street these days? Viděli jste někdy nějakého mladého člověka, kde ve městě po chodníku? And they have a couple of things in their ear. A mají vždycky něco v uších. And they're kind of going down the street like this. A jdou a pohupují se. That's the soundtrack of their life. To, co slyší v uších, to je vlastně soundtrack jejich života. People who are used to movies are used to life having a soundtrack. My, kteří máme rádi filmy, víme, že tam zní ta filmová hudba. When someone in the movie walks across the street, it's an event with music behind it. Když jde člověk po ulici ve filmu, tak k tomu zní hudba, která to doprovází. So normal life is to have a soundtrack. Takže ten normální život má taky vlastně soundtrack. And modern technology makes that possible. A díky moderní technologii je to možné. So you are abiding in your emotional soundtrack.
To znamená, ten emocionální soundtrack, jako by bylo to, kde zůstáváme, kde jsme. It's where your money goes when all the bills are paid. Je to to, za co utrácíte své peníze, když zaplatíte účty. What do you value? Co je to hodnotné? Where do you like to be? Kde rádi jste? Is it social media? Jsou to sociální sítě? And this business here. Je to scrollování. I heard a pastor recently Slyšel jsem nedávno jednoho kazatele, lament that he checked his phone and found he had spent 6 hours every day on the phone. který lamentoval nad tím, že 6 hodin každý den stráví na mobilu. And that was not talking to people, not preparing sermon, not doing the things that he thought he was supposed to do. A je to ten čas, který mohl strávit tím, že si povídal s lidmi, připravoval si kázání nebo dělal něco, co by dělat mohl. Is that the place where we abide? Ale to je místo, kde zůstáváme, kde přebýváme. When I was young, you could watch a TV show and then have to wait another week to see what happens next. Když jsem byl mladý a dávali v televizi seriály, tak to fungovalo tak, že jste se podívali na jeden díl a pak jste museli čekat týden, než uvidíte další díl. And that was frustrating. A to bylo frustrující. Story stops in the middle. Ten příběh se zarazil vprostřed. You can't continue until next week. A vy jste prostě museli čekat další týden. That happens all over again. A teď Well, you wait a week, now you have another piece, then you have to wait again. a když příští týden dávali další díl, tak se to znova opakovalo, protože jste museli čekat na další díl, další týden. And so today, it's all there on a screen. Dneska je to jinak. You can't wait for the next episode. Watch it right now. Nemusíte čekat na další díl, protože si všechny ty díly můžete pustit v kuse. Watch all 12 of them right now if you want to. Klidně celou sezónu, 12 dílů najednou. Is that where you and I abide? A tam vy i já přebýváme. For some people, they abide in what's called hedonism. Jsou lidé, kteří přebývají v něčem, čemu říkáme hedonismus. Hedonism is doing anything that feels good. To je, děláme cokoliv, co je pro nás příjemné. But not everything that feels good is good for you. Ale ne všechno to, co nám přináší příjemné pocity, je pro nás opravdu dobré. As one scholar said, the undirected mind tends toward chaos. Jak jeden vědec poznamenal, nesoustředěná mysl směřuje k chaosu. And social media is almost overwhelmingly tempting. A to pokušení těch sociálních sítí je téměř všudy přítomné a nejde mu odolat. Scrolling is kind of like going to a game park in Africa. Je to jako jet do Afriky na safari. As you're driving on safari, you're constantly looking. Jak jedete skrze safari, tak se rozhlížíte a všude něco je. You don't know what animal may suddenly appear. Nikdy nevíte, jaké úžasné exotické zvíře se objeví. And when you're scrolling, there's something that just gotta keep going, gotta keep going. A právě v tom scrollování je něco, co vás jakoby vede k tomu, ještě, co když se tam něco objeví. My wife swore to me. Moje žena mi slíbila, I will never be on Facebook. na Facebooku nebudu nikdy. I will never be on Snapchat. Ani na Snapchatu. Or TikTok. Nebo TikToku. I hate social media. Nesnáším sociální sítě. And then she discovered YouTube. A pak objevila YouTube. No one told her that that's social media. A nikdo jí neřekl, že i YouTube je sociální sítě. And suddenly I was finding her all day, you know. A najednou tráví celý den. Don't feel bad about her. Nemusíte se kvůli ní cítit špatně. She is as serious about this stuff as anyone. A ona tohle to bere strašně vážně. But you see, she gave the enemy a name. Ale ona toho nepřítele pojmenovala. And when the enemy arrived in a different name, she didn't recognize. Ale když ten nepřítel přijel a jmenoval se trošku jinak, tak ho nepoznala. YouTube is a wonderful resource. YouTube je skvělý zdroj. Last time I checked, there were about 10,000 videos of my speaking.
Když jsem se díval naposledy, tak je tam 10 000 nějakých různých videí toho, jak někde mluví. I only put about 20 on there. A já sám jsem tam uploadoval 20. So probably after this week, the Czech conference will, put this on YouTube, right? It's already being... Already there. Už po tomhle týdnu se to číslo zvýší, protože České sdružení přidává další videa. It's a wonderful resource. Takže YouTube je skvělý zdroj. But there's something about the busyness of life today that is hard to focus on what you need to be doing. Ale ten zaneprázdněný způsob života, který žijeme, je něco, co nám stojí v cestě, abychom dělali opravdu to, co je potřeba dělat. But here's the thing. Ale tady je to, o co jde. If you abide in Jesus, the fruit of the Spirit will grow in you. Pokud zůstáváme v Ježíši, bude na nás zrát ovoce ducha. It's not going to grow from scrolling. Tomu dozrávání nepomůže to, když budeme scrollovat na mobil. It grows when you spend time with Jesus. Ale trávit čas s Ježíšem, tomu pomůže. Your love will grow. Bude růst láska. Your ability to enrich other people's lives will grow. Bude růst vaše schopnost obohacovat životy těch druhých. Your joy will grow. Radost bude růst. Your peace, your patience, your kindness will grow. I pokoj, i trpělivost, i laskavost, kterou máte v sobě, porostou. Does that sound like the person you want to be? Zní to jako popis člověka, kterým chcete být? It certainly does for me. Pro mě určitě. I don't know if I will ever have a tombstone. Nevím, jestli budu mít někdy náhrobek. But if I do, Ale jestli ano, I would want to say this. chtěl bych, aby tam bylo napsáno tohle. He wanted to be like Jesus. Chtěl být jako Ježíš. I'm not saying I'm there. Neříkám, že... you mean in the tomb? Neříkám, že jsem se tam už dostal. But my goal is to be more and more like Jesus. Ale cílem mého života je být podobný Ježíši. You become like the person you admire the most. Protože my se stáváme podobnými té osobě, kterou nejvíc obdivujeme. But how can we be with our rabbi 24/7 when we've got money to earn and shopping to do and a life to live? Jak můžeme být s naším učitelem, rabínem stále, když máme tolik povinností v životě, musíme přece nakupovat, musíme uklízet, musíme chodit do práce. That's the hard part with discipleship. A to je ta složitá část učednictví. There are so many distractions. Máme tolik věcí, které nás rozptylují. Today, way more than ever before. A dneska víc než kdykoliv jindy. So discipleship requires being in two places at once. Učednictví vyžaduje, abychom byli na dvou místech najednou. To be doing whatever you're now doing. Dělat to, co musíme dělat. And at the same time be with Jesus. A současně být Ježíšem. That's how I understand Paul's statement, pray without ceasing. V tomhle kontextu rozumím tomu Pavlovu výroku modlete se bez přestání. You can't really do that, can you? To je přece nemožné, ne? You can't be doing that on the job. Není možné pracovat, You'll be fired. a modlit se, protože by vás vyhodili. And you'll deserve it. A zaslouženě. We have to give attention to other things in this life. My přece musíme v životě, který žijeme, věnovat pozornost i jiným věcem. So the only way to follow an invisible rabbi is to be in two places at once. To znamená, že jediný způsob, jak následovat tohohle neviditelného rabiho, je být na dvou místech najednou. What you are doing right now To, co děláme, and being with Jesus. a současně to, že jsme s Kristem. It isn't easy. A to není snadné. It takes practice. Vyžaduje to praxi, But if you want to, it can become a habit. ale pokud chceme, může se to stát zvykem, návykem. And you know how to find out if you're actually starting to get there? Víte, jak zjistíte, že se k tomuhle ideálu přibližujete? Have you ever paid attention to the soundtrack in your mind? Vnímali jste někdy ten soundtrack vaší mysli?
You're busy doing something else, not thinking about anything. Děláte něco jiného, soustředíte se na něco jiného. And suddenly you stop and you notice there's a tune playing in your head. A pak se najednou zarazíte a zjistíte, že v mysli vám běží nějaká melodie. You ever experience that? There's music playing. You didn't choose it, but it's just there. Je to nějaká písnička, kterou máte v hlavě a vy si toho ani nevšímáte. When you're spending time with Jesus, the default music is often church songs. Když trávíme čas s Kristem, tak takováhle melodie, kterou máme v hlavě, to jsou často sborové písničky. Songs of praise. Chvály. And if I find that the soundtrack is the latest secular song, pokud zjistím, že ten soundtrack, který mi zní v hlavě, je poslední hit parády, I'll ask myself, am I not abiding in Jesus today? tak si říkám, není to proto, že nezůstávám v Ježíši? And refresh some of those songs that I heard in church. A připomenu si některé ty písně, které zpíváme společně ve sboru. The shower is when I recognize my soundtrack. Když se sprchuju, tak to je to dokonalé místo, kde mi dojde, co je ten soundtrack. There's nothing to read in there. Tam se nedá číst. Nothing to distract. Nic, co by vás rozptylovalo. And in the midst of that, I can become aware of what my mind is doing. A uprostřed toho je možné si uvědomit, co dělá moje mysl. It takes practice to abide in Jesus. To znamená, že to vyžaduje praxi, naučit se být s Kristem. But over time, you can make it a habit. Ale během času je možné z toho udělat návyk. If you observe a person's habits, Když se díváte nebo sledujete návyky nějaké osoby, you know what they will become. víte, čím se stanou. The things you do today are the things you become tomorrow. Věci, které děláme teď, jsou věci, kterými se stáváme zítra. You develop habits in the things you're passionate about. A návyky většinou vznikají z věcí, které jsou pro nás zásadní, ke kterým cítíme vášeň. And discipleship is being passionate about being with Jesus. A být učedníkem znamená vložit tu vášeň do toho být s Kristem. If you want your life to change, Pokud chceme změnit svůj život, you need to pay attention to your habits. musíme dávat pozornost svým návykům. Pay attention to the things that you're doing over and over again. Věcem, které děláme opakovaně. Because that predicts what you will become in 1, 2, or 5 years. Protože to je něco, co nám ukazuje, jaký budeme za několik let. Well, one of the biggest, most important aspects of being with Jesus is prayer. Samozřejmě, že jedním z nejdůležitějších aspektů zůstávání v Kristu je modlitba. And yet, personal private prayer is one of the most difficult things in Christian life. A zároveň ta soukromá modlitba, privátní, je vlastně jedna z nejtěžších věcí v křesťanském životě. It's easy for your life to crash when you're trying to pray. Není vůbec vyloučené, že se vám sesype život, když se modlíte. A preacher once said, Jeden kazatel jednou říkal, that your mind is like a banana tree filled with monkeys. že naše mysl je jako banánovník, na kterém poskakují opice. Can you imagine what that would be like? Dovedete si to představit? Utter chaos, To je chaos. squabbling, Co dělají ty opice? Ty zvuky, že jo? food fights, Bojují o jídlo. everything but everything but focused thought and action. Nic z toho nepřipomíná soustředěnost. Because our minds are like that, Protože taková je naše mysl. not every prayer session will go well. Tak díky tomu naše modlitby nejsou snadné. A part of us wants to be with God. Část z nás touží po Bohu, Another part of us resists. ale část z nás se tomu brání. And so when we go to pray, we are often divided. A když se modlíme, tak jsme rozpolceni. Divided against ourselves. A ta rozpolcenost je v nás samotných. So basic rule of prayer, Základní pravidlo modlitby keep showing up, je vydržet. whether it seems to be working or not. A ať už ta modlitba se nám zdá, že funguje, anebo ne. Just keep at it. Prostě vydržte. You're focusing on your rabbi.
To znamená, že se soustředíme na svého rabína. The more you do that, the more like him you will become. A čím víc to budeme dělat, tím víc mu budeme podobní. And it's just possible that some of us might need to do less in life. A možná, že je taky možné, že někteří z nás musí v životě začít dělat méně. As Christians, we often feel like our life should be full of good deeds. Jako křesťané máme pocit, že bychom svůj život měli naplnit neustálými dobrými skutky. And you run from one to the next to the next to the next and don't even have time to be aware of Jesus. A jedeme od jednoho k druhému a vlastně nemáme vůbec čas na to být s Kristem. For some of us, it might require doing less. A takže někteří z nás prostě jednoduše musí ubrat. Even less preaching. Míň kázat. Or less witnessing. Míň svědčit. If you're so crowded that you're not really with Jesus. Můžeme se tak zahltit, že nebudeme trávit čas s Kristem. You can be a pretty successful pastor without spending time with Jesus. A dokonce můžeme být úspěšní kazatelé a přesto netrávit čas s Kristem. If you're talented and you're smart, pokud jsme talentovaní, chytří, no one will notice. Nikdo si toho nevšimne. But you will notice. Jenom vy. And if you notice that your life is overwhelming you, it may be time to do less. A pokud máte, dojde vám, že ten váš život je zahlcený, možná, že je na čase dělat méně. I made a major decision like that when I was 30 years old. Když mi bylo 30, tak jsem takovéhle rozhodnutí musel udělat. And I would not be where I am today if it were not for that decision. A kdybych se takhle nerozhodl, nebyl bych takovým, jako jsem dneska. Sometimes the decision to do less means you can do more. Protože někdy, když se rozhodneme dělat méně, znamená to, že nás to naučí potom dělat více. Here's one you might not like. Tady je něco, co se vám možná nebude líbit. A strong motivation for discipleship. Silnou motivací k učednictví. Remind yourself every day that you're going to die. Je každý den si připomenout, že zemřeme. I know, you don't want to think about it. Jasně, to je myšlenka, kterou odsouváme. We postpone making a will because we're afraid that if we actually do it, we'll probably be dead tomorrow, right? Poslední vůli napsat, to je něco, co odsunujeme, protože kdybychom to udělali, jako kdybychom už to přivolávali ten den, jako by to mělo být zítra. When you know that you're going to die, ale když víte, že zemřete, every day looks different. Každý den je najednou jiný. I'll tell you a little story. Dovolte mi povyprávět vám malý příběh. Then we'll take a break. A pak si uděláme přestávku. There's a place called Heron Island. Existuje ostrov, který se jmenuje Heron Island. It's off the coast of Australia. Je blízko australského pobřeží. It is in the Great Barrier Reef. U velkého bariérového útesu. It's actually the only island on the reef. A dokonce je to vlastně jediný ostrov, který je na tom útesu. Reefs actually live just a little bit below the water. Víte, že korály žijí vlastně těsně pod hladinou. But Heron Island has a beach on the reef. A ten Heron Island má pláž, která je vlastně přímo na tom korálu. At low tide, the water might be only a few centimeters deep. Když je odliv, tak ta voda je vlastně jenom několik centimetrů hluboká. At high tide, it can be 3 or 4 meters deep. Naopak při přílivu to může být 3 až 4 metry. So the water goes up and down twice a day like that. A víte, že příliv a odliv se mění dvakrát denně. I don't swim very well. Já nejsem úplně dobrý plavec. But I noticed when we were doing a reef walk one day. A reef walk. Yeah, the water's down and you're just walking. Ale my jsme jednou vlastně, když byl odliv, tak jsme šli na procházku. It was fascinating to see all those plants and animals right up close. A bylo fascinující vidět vlastně všechny ty rostliny podmořské a zvířata takhle blízko. Every time you stepped over a giant clam, it would spit you. Kdykoliv jste stoupili na nějakou škebli obří, tak ona na vás plivla. I did not know such things. Nevěděl jsem, že škeble plivou. But what I noticed was, ale to, co mi došlo, the reef was shallowest out by the edge. Tak až na tom kraji byl vlastně ten korál nejmělčí. In other words, the deepest point was right at the beach. Když to nejhlubší bylo právě tam, kde byla pláž. And when you go out there, the reef goes up and up because it's
when at the high water level, the water has to come into the reef and it's like a barrier. A funguje to vlastně jako jakási bariéra, když vlastně přijde ten příliv, tak ta voda stoupá právě tam na tom úplném konci. It was our 20th anniversary. Your wife's and yours? Slavili jsme 20. výročí svatby. Very, very special time. Což je vzácný okamžik. And I intended to enjoy every minute. A já jsem si říkal, chci prožít a užít si každou chvíli. So the very last morning before we were to leave, A poslední ráno, ještě předtím, než jsme měli odletět, I said I want to go snorkeling one more time. chci ještě jít šnorchlovat. And we got into it and I was watching the tides. Šel jsem do vody a dobře jsem sledoval, jaký je příliv odliv. I thought the water will be up to here, I can manage that. A říkal jsem si, že když budu mít vodu přibližně někde po krk, tak to zvládnu. But it wasn't. Ale ono to tak nebylo. It was up to here. Ta hladina byla cca takhle. But I really wanted to snorkel. Ale já jsem říkal, já chci šnorchlovat. And so I thought, well, I can swim out there a couple hundred meters. A já jsem říkal, ale to zvládnu těch pár set metrů do plavu. And then the coral will be higher and I can stand on the coral and catch a breath. A pak vím, že ty korály budou výš a já se tam budu moct postavit a odpočinu si. And so I began swimming out there. Tak jsem začal plavat. Whoa, is it different? A najednou to bylo úplně jiné. A giant, what do you call them, the stingray, swimming by, just bigger than me. Veliký, já vím, lidi. Obří rejno, prosím, nepotřebuju to, když na mě takhle voláte. None of those big creatures were there when the water was down below. Yeah. Nic z těch velkých mořských živočichů jsem neviděl, když jsem tu vodu měl pod sebou. So it was exciting. And I held my own for 10-15 minutes. A bylo to vzrušující a já jsem si to 15-20 minut užíval. So I went about 400 meters out from the island. A plaval jsem asi 400 metrů od břehu. It's time to take a rest. A řekl jsem si, tak teď si odpočinu. Except the water wasn't this deep, it was this deep. Ale voda už nebyla sem, ale sem. And there was no reef in sight. A žádný korál v dohledu. And I was in trouble. A já jsem si říkal, tak to je problém. I began struggling. Začal jsem zápasy. Taking in seawater. Cítil jsem, že mi voda, ta slaná voda vlastně vniká do úst. And at that moment I knew I was going to die. A já jsem si říkal, umřu. And I was ready to give up. A chystal jsem se to vzdát. Until I saw a rock. A najednou jsem viděl kámen. The rock was about this high. Takhle vysoký. About this wide. Takhle široký. I could see it under there. Viděl jsem ho pod sebou. And so I got my feet on the rock. A dostal jsem tam nohy. And just had my head above the water. A těsně díky němu jsem se dostal nad hladinu. The only problem was waves were coming in. Ale problém byl v tom, že na mě že tam byly vlny, and they would wash me off the rock. A ty mě strhly z toho kamene dolů. And I was struggling more and more. Tak jsem ještě víc zápasil. My wife is an excellent swimmer. Moje žena je naopak skvělá plavka. I saw her over there a ways. Tak jsem ji viděl o kus dál. And I called out. A volal jsem. I said, help, I need help. Pomoz mi. Did you say help? Ty jsi říkal pomoc? Yeah. Jo. She came over. Připlavala. And my wife held me on the rock. A pomohla mi dostat se na tu skálu. Now my wife is a lot shorter than me. Ona je menší než já. And this water was still deep. A ta voda byla hluboká. But she had her head above water. Ale ona měla hlavu nad hladinou. And she was solid as a rock. A byla jako skála. She held me up. A držela mě. And I began to relax. A já jsem se uklidnil. And then I said, shouldn't we call for help? A řekl jsem jí, neměli bychom zavolat pomoc? She said, you would never call for help. A ona, ty by si nikdy pomoc nezavolal. You have to do everything yourself. Ty si přece ten, kdo všechno vždycky zvládne sám. I said, this time I want help. Ale já jsem řekl, hele, teď já fakt potřebuju pomoc. And I saw a woman on the beach in a beach chair. A viděl jsem tam plavčici na pláži. And I called out. Ne, to asi nebyla plavčice, ale nějaká paní tam seděla a volali jsme na ní. Are you calling me? Voláte mě? Do you need help? Potřebujete pomoc? Jo. Okay. Tak ano.
And shortly after I saw a big, strong Australian guy dive off the bar into the shallow water. A pak jsem viděl velkého, obrovského, svalnatého Australana, jak se vrhne do vody And started heading my way. a plave ke mně. He was the most beautiful sight I had ever seen. Byl to ten nejkrásnější pohled, který jsem kdy viděl. Shortly after a boat came around and was approaching. A za chvilku se objevila i loďka And so we were safe. a byli jsme zachráněni. And the fellow took me over his shoulder and swam me back to the beach. A ten chlapík mě vzal na ramena a doplaval se mnou na pláž. And when I hit the beach, A když jsem tam doplaval, I realized something. něco mi došlo. God still has something I need to do. Bůh má pro mě nějaký plán, něco, co musím udělat. And I realized that every day is a gift. A že každý den, který prožiju, je dar. Make the most of every day. A chci z něj vytěžit nejvíc. Because you never know what tomorrow will bring. Protože nikdy nevíte, co zítřek přinese. When I hit the beach, I was praising God. A když jsem se dostal na pláž, tak jsem chválil Boha. When my wife hit the beach, she was traumatized for 6 months after. A moje žena pak měla trauma, které jí trvalo půl roku se s ním vyrovnat. She was watching her husband die in front of her eyes. A bylo hrozné pro ní vidět mě, jak bojuju o život, jak umírám. A little while later, we had the chance to tell the story to a man who's an expert diver. O několik měsíců později jsme tenhle příběh vyprávěli chlapíkovi, který je expert potápění. And we told the story. Vyprávěli jsme mu to? I actually let my wife tell it this time. Dokonce vlastně to bylo tak, že to vyprávěla moje žena. He said, I have a question. A on říká, já mám otázku. You're shorter than him. Vy jste menší než on? The water was more than 2 meters deep. Voda měla 2 metry. How did you stand above the water? Jak jste se vy udržela nad vodou? She said, oh, it was easy. To bylo snadné. I was standing on the tips of my fins. Já jsem stála na špičkách svých ploutví. And he said, A on, that's impossible. nejde stát na špičkách ploutví. You can't do that. To prostě není možné. An angel must have held you up. To musel být anděl, který vás držel. That's my story, Tak to je můj příběh. and I'm sticking to it. A já se ho... Je to pravda. And that was 1994. Bylo to v roce 1994. Most of the work that I've done for God has been in the last 35 years. A posledních 35 let je doba, kdy jsem udělal pro Boha toho nejvíc. But for me, it was a beautiful thing. Ale pro mě to bylo vlastně to byla krásná věc. Because it helped me to realize as never before, every day is a gift. A tehdy víc než kdykoliv jindy jsem si uvědomil to, že každý den je dar. Apply every day to the things that matter the most. Věnujte ho věcem, které jsou v životě nejdůležitější. The things that would matter on the day that you know you're going to die. Jako kdybyste prožívali ten poslední den vašeho života. Everything looks different from that A perspective. z téhle perspektivy vypadá všechno jinak. That's the kind of perspective we can have in the life of discipleship. A to je perspektiva, kterou můžeme mít, nebo máme mít právě v životě učednictví. My watch says it's 10:14. Já mám podle hodinek 10:14. So we'll take 10 minutes and get started at 10:25. A začneme v 10:25.